Tak jo, dneska nás čeká tato celá tělocvičná, mám ji tady skoro jenom pro sebe a jdem se to užít. Let's go! Tak tři, dva, jedna, teď. Jo. Lidi, možná se ptáte, proč jsme tady dneska nahý. Nebojte, má to jedno důležitý vysvětlení. Protože jsme potřebovali vyzkoušet odolnost našich nových tepláků, který už teď můžete najít na www.filmshop.cz. Objednávejte to tam, je to libový. A jdem vyzkoušet jejich odolnost tím, že dáme takovou challenge, že tady takhle dva lidi tady budou držet tepláky a úkolem bude trefit se do salta. Jo, a my... ale já tam jednu nohu. První já. What? A máme to. Jako je to reálně. Když taky dopadnete z fronta, tak... Kdybychom letěli takhle, rozeběhli se pozor, nalítli do z nich takhle. Jo, pojď to udělat, pojď to udělat. No, když to sroluješ, tak tam máš čistě jenom tu nohavici. Kámo, víc tam nejde. To ti urve fakt ruce. Urve mi to ruce. Lidi, sice se nám to nepovedlo, pokud se to někomu povede, tak nám napište. Každopádně dobrá vlastnost těch tepláků je, že to všechno vydrželi. Takže dobrý, můžete to zkoušet dál. Tomuhle se říká kouzlo střihu. Kouzlo, a.k.a. nepovedlo. Poletím a pak jdu. Go no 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 we can't come close got it for the low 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 waited for the six but it's going slow mo yeah don't go I just can't come close I'm looking for the local no I don't wanna postpone yeah whip it I just wanna get it going all in and I won't stop winning whip it I just wanna get it let it all go stop winning. No, I don't wanna hear about your front. Lot of bad stories coming out of one joint. I met a true bookie in the state of my mind. I don't know a lot of rookies coming over for the title. But I don't wanna fight, I just roll the dice. Do it for the money, yeah, do it for the price. Take it like a man, I don't take advice. Putting money on the table like a Russian with the spice. We just go no, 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 no. You just can't come close. Got it for the low, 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 low. Waited for the six, but it's going slow-mo. Yeah, don't go. You just can't come close. I'm looking for the local. No, I don't wanna postpone. Yeah, whip it. I just wanna get it. Going all in and I won't stop winning. Whip it. I just wanna get it. Let it all go and I won't stop winning. No. No, it can't come close. Got it for the low. Waited for the six, but it's going slow-mo. Yeah, don't go. I just can't come close. Já už nemůžu. Bylo to moc hezký. A proč se natáčíš, protože jsem tak ošklivej? Postpone, yeah, press, roll. Pick up the gold. Taking no loss, am I sitting no more? No stress, go. Pick up the flow. Paying no dues, am I sitting no more? I got plenty more to say about the topic. The way I profit, I just went into the store and then I bought it. Yeah, you know, got it for the very low. All them new additions I've been putting on the payroll. All this, I get emotional just thinking about it. Last week I won the poker with my drinking buddies. All this money coming in and yeah, of course the limo riding. I just hope to keep my focus how I live about it. No, it can't come close. Got it for the low. Wait.
in slow mo. Yeah. No, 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 no. Yeah, no, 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 no. Yeah, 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 yeah. Hey, dawaj, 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 dawaj! Nahoru, nahoru, pojď! Nahoru, nahoru! Teďka ručím. Co mi co ukážeš? Ukážu tady! Podáň nahoru, jasný? Dva, jedno, dělej! Nejlepší pokus, že jo? Kámo, já nechápu, jak to udělá takovýhle. Kámo, když jsi chtěl zastavit tu rotaci, ty vole, to byla nezastavitelná úplně. For those who surround you need no funny kind. You can't see what's on my brain, I live inside my mind. Out of space and out of sight, you need me in my line. Need no face, don't need no phonies, no, no, no. Need no snakes, no, only homies down for show. Go, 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 get a book and get the front and we load up and roll, roll, roll. I got kids, yeah, I got staff, I make a lot, need more, more, more. I sell records, you sell packs, not on my level, no, no, no. Pop star, I'm a rock star, I'm a 101. Think I'm not hard, you smoke rock hard, waste man, why you dumb? Oh, trénink máme u konce, bylo to dobrý. Doufáme, že se vám to líbilo. Každopádně, nezapomeňte kupovat nový tepláky, jsou na shopu jich jenom 150 kusů, velká přesně limitovaná tak. Erička. Jsou hrozně limitovaný. Trajek byl hodně dobrý, myšlení unavený. No a to je všechno, mějte se krásně, lajkujte, odebírejte, sdílejte a loučí se s váma tým Freemove, nejsilnější tým na českém internetu. Freemove, nejlepší z týmu, nesou tu tíhu, mají svou sílu. Freemove, nazvěci Fred, nejlepší Fred, dává to set. Svesli se přes gimmy parkourem do měst, roky to děláme, budujem pověst. Freemove se nezdává, každý to ví, boříme hranice, nosíme svý. Freemove, čo po pesku.